Dobrý den. Dobrý den. Pokud vás zajímá víc videí a celá videa, nejenom naše, ale i videa našich přátelíčků ze Stardance, tak klikněte kam? Sem. Jo, tady je to nejlepší. Jako nikam jinam, sem. Jo, sem, prosím. Sem. A fakt tam to funguje. Tam ne, sem. No, funguje to. Funguje tohle. Tady.